Až konečně přišel dopis. Přivezl jej slavný pirát, který nechce být jmenován. Milý tatínku, stálo v dopise, nejdříve ze všeho buď zdrav a pak ti chci říci, že jsem se vdala. Můj muž Háďa není hloupý člověk. To byl jeho nápad vzít ti ze stáje dva koně, na kterých jsme dojeli na druhou stranu města ke koňskému handlíři. Ten nás za to týden živil a ukrýval. Když se tvoje škadrony vrátily s Bžundou, přidal nám oslíka a stan, takže jsme jak turisti pohodlně došli až k moři. Po cestě mi Háďa odřejmil, že Blízký východ může mít velkou budoucnost, ale přítomnost, že je zatím špatná. Přelidněnost, pověry, bída, ani si to všechno nepamatuju. Dále mě poučil, že na Dálném východě mají velkou a slavnou minulost. Přítomnost však, že je nekalá a o budoucnosti se nemohou dohodnout. Tak jsme se přeplavili do kontinentu, který sluje Evropa. Tati, to je zajímavý kontinent. Na severu mají půl roku den a půl roku noc a na jihu u moře je to skoro jako u nás. Lidi jsou tu šikovní. Hodně špekulujou na vynálezech, třeba jako knihtisk nebo Laterna Magika. A s ženskými, tati, s ženskými, tady zacházejí daleko líp než u nás doma. Jejich pánbu není takový kruťas jako náš Allah. Bohužel nemají tady velbloudy. A palmy jsou tady jenom v Monte Carlo. A ty jsou chudinky neduživé. Hudbu mají pěknou, není taková rozkrákaná jako ta naše. A jejich kněží, muecini, víš, ty nekřičej z vejšky na těch věžičkách, nýbrž uvnitř v kostele, z balkonku. A ty věřící se nemusí natahovat na koberečky. Hodně se tu staví. Jednou chmurně všecko do špičky. Pak zase do kulata, pokrouceně, pozlaceně, ale veselejc. Je z toho vidět, že tady mají dost minulosti. A že je tu čáka na nějakou budoucnost. Ale mezi tou minulostí a budoucností je přítomnost. A tati, přítomnost, to je moje. Tati, já chci být svému štěstí přítomna. Víš, Háďa, jako můj muž, říká, že na minulost se dá vzpomínat. Na budoucnost se má myslit. Ale žít se dá jenom, když jsme tu na světě přítomní, víš? A ostatní všecko, jak říkáme po arabsku, je habadjura. Nedělej si o mě starosti. Jezdíme s Háďou po jarmarcích. Háďa skládá pohádky, já je tisknu na ručním lisu a prodávám je před boudou. Mám na to zvláště průhledné pracovní oděvy, které mě utkalo proklaté klubíčko, ještě než jsme je hodili do moře. To kouzlo, co jsem nosívala na krku, jsem dala jedné tlusté, ale hodné holce, aby se mužským líbila. Už se vdala. Háďa tvrdí, že jsem to stejně nikdy nepotřebovala, že mám kouzlo jinde než na krku. A propo, tatí, budeš brzo dědeček? Vyřiď to mojí mamince, jestli si ještě pamatuješ, která paní v tvým harému to je. To by zatím bylo všechno. O šahinšáhu, otče můj, táto zlatej, salám a alahoj, tvoje milující dcera Amáta. PS. Zeptej se u vás v kuchyni, jak se dělá cmunda. Háďa to rád a pošli recept. Tvá milující dcera Amáta. PPS. Nic neposílej, já jsem si vzpomněla, jak se dělá cmunda. Až si ušetříme a usadíme se, pošlu adresu a musíš přijet. Ahoj, Amáta.
Šachovi se málem zaleskly oči. Ale včas se vzpamatoval. Dal se dones do lázní a odtud rovnou do harému, aby se pochlubil ženským, že bude dědeček.